Řekl bych, že nakonec můžeme říct, že to byl pro fakultu rok úspěšný. Samozřejmě jsme se potýkali s problémem financování, kdy se snížil jednak počet financovaných studentů, jednak finanční limit na studenta, což byl problém. Takže bylo potřeba na to reagovat nějakými opatřeními v personálním managementu a určitou drobnou restrukturalizací fakulty, kde došlo ke sloučení dvou kateder. Jinak byl to rok práce. Práce samozřejmě jak v oblasti pedagogické, tak v oblasti vědecko-výzkumné. V oblasti pedagogické jsme začali řešit dva nové projekty, které by měly zkvalitnit všechny oblasti vzdělávání v bakalářském a navazujícím magisterském studiu. A jejich součástí bude také restrukturalizace studijních programů, a to snížení počtu studijních oborů. V oblasti vědecko-výzkumné pokračovalo řešení našeho největšího projektu regionálně technologicko-výzkumného materiálového centra. Tou hlavní událostí, která nás čeká, bude příprava velké celofakultní akreditace pro všechny studijní programy v bakalářském a navazujícím magisterském studiu. Měli jsme v jistém směru štěstí, že předchozí velká akreditace se odehrávala před 10 lety, takže teď to bude poměrně velký nápor. Už jsme samozřejmě začali na tom pracovat a v průběhu září musíme poslat na akreditační komisi všechny potřebné dokumenty. A zase v oblasti vědecko-výzkumné a spolupráce s aplikační sférou končí pro nás vlastně poslední rok etapy startupu v regionálním materiálově technologickém výzkumném centru. Takže to bude završení vlastně několikaletého budování výzkumné infrastruktury v oblasti metalurgie, materiálového a procesního inženýrství.